Přátelé, jsem na nádherném místě s úžasnou scenérií. A sice hrad Líchnice. Myslím, že ne Líchnice. Líchnice. A jsme po košárně, kde jsme mluvili i o tom, že slova jsou krásná, ale mlčení je výsadou mudrců. A poprvé, přátelé, za 12 nebo 13 let jsem zapěl mobil, abych vám nic neřekl. Snad s výjimkou, že tamto jsou hřebeny železných hor, tamto jsou takzvané Kaňkovy hory 559 metrů nadmořské výšky. Tam je Běstvina, Borek, co tam je ještě? Třemošnice, Pařížov a dál kousek je Paříž. A to je všechno důležitý, co jsem vám chtěl říct z tohohle úžasného místa. Protože to je první video, kde budeme systémově mlčet. Ahoj děti. Dobrý den. Dobrý den. Se totiž opravdu vůbec nechce mluvit. Samozřejmě, že jsem přemýšlel, tamhle pan staví tady. Oni permanentně budujou opravu, rekonstrukci hradu. Tamhle bude nová místnost zastřešená. Ten hrad vystavil v roce 1600 rytíř Smil. Známá to literární postava pak. Mám tak nádherně čisto v hlavě, že vůbec vám nic nepovím, protože není to třeba. Dělalo se nádherné počasí. Já jsem dneska byl v Chotěboři a užívám si klidu, radosti. Teďko naplno září ty barvy podzimu. Pomaličku se blíží mrak a za chvíli zastíní slunce. Ale pořád ještě je vidět do kraje. Tady z rozhledny udělané. Na hradě buď Líchnice nebo Líchnice. Podle toho, jestli to čtete francouzsky. Wow. Nenechám se, nenachytám se, nebudu nic říkat. Thank you.
vidíte, a tady už se mezi tím setmělo. Zdá se, že slunce je pryč. Ale je to, přátelé, zařízené tak, že jinde slunce vysvětlo. To je ale nádherný boží svět. Děkujeme.